Nevíte, jak na spaní v malém bytě? Zapomeňte na nezdravé spaní na rozkládacím gauči. I v malém bytě můžete zdravě spát na kvalitní dvojulůžku s roštem a matrací. Nechali jsme se inspirovat vašimi náměty a rozkládací postel Dualoy jsme pro vás ještě vylepšili. Postel rozložíte za pouhých 15 sekund. Lůžko má velmi jednoduchý rozkládací systém. Po vytažení madla na každé straně postele přistáte během chvilky plnohodnotné dvojulůžko, které najde uplatnění v malých bytech, dětských a studentských pokojích, chatách a chalupách nebo jako spaní pro hosty. Manipulaci s lůžkem ustavňují kolečka, která umožňuje hladce rozložit postel na podlaze i na koberci. Kovová spojka drží postele u sebe, aby se nerozdělili. Pro pohodlnější a zdravější spaní jsme vyměnili původní roz s 15 lamelami za komfortnější variantu s 28 lamelami. Pomocí posuvných objímek si můžete upravit tuhost bederní části zad podle vašich potřeb. Středový popruh zvyšuje stabilitu a nosnost dloužka. Masivní boková konstrukce je zárukou vysoké kvality a dlouhé životnosti. Výška lehací plochy bez matrace 41 cm vám zaručí pohodlné oléhání a vstávání z postele. K posteli doporučujeme matraci s maximální výškou 18 cm. Ideální kombinací je matrace z naší kolekce Lucida a Dara. Napište nám na info.zavináč.ahorn.cz a poradíme vám, jak vhodně doplnit matraci.